Takže kde jsme, Bobe? A krokodýly jsou všude tady. To je čambal, to je gavial. Gavial indický. A má ulomenou spodní čelist, protože se pral s jedným krokodýlem na farmě v Indii. Golem. Největší chovaný krokodýl v Evropě. A asi, já si myslím, že to je ten australský mořský. Tady to je JK, the Crocodile Hunter. Tady ten plavé. Teď zavřel oči a ponořil se. To je krokodýl siamský. Ty vada. Samec Kuba z Discolandu Sylvie. To je gavial sunský. Hele, tady tohle je kajman klínohlavý. Dorůstal 110 až 160, tak to je mladý tohle. Tady ten brok je kajman trpasličí. Dorůstá 130 až 140, jo, takže to není úplně jako trpaslík. Jaký to je? Dobrý. Krokodýly, no. A ty plavou. Plavou, no. Ježiš, ten je úplně nějaký slepej, vidíš to, jaký má bílý oči. To je aligátor, Bobe. Je mu 66. To se nevidí. Tady je bílej, plave. Má tam nějaký hřasy na hlavě, hele. Ty vado, no to je show na krokodýle. Ty vole, už jede, je to ještě lepší. Hele, jak jsou naspeedovaný. Tamhle kýdlo, no. Počkej, to nech holčič se. Tak budeš mít vás. Hele, už tam jde, už tam jde. Už tam jdou. Podívej, tamhle paní je z kýdla. Tamhle, Štěpánko. Víš, paní z kýdla. Hele. Vrouw. Ty brďo. Hele, rybu. Hele, ryba. Aha, hele, kleze. Ty brďo. Tak, to je hustý. Kuře. Ty jo. Hele. Ten se nese rybu.